Ahoj, zdravím vás u dalšího dílu ze hry Minecraft. Tentokrát je to zase ve středu. Je to z CT mapy, Mysterio Case a Paradise of Monster. Mám za to, že je to 9. díl, ale moc si to popravdě nepamatuju, takže tak. No, sem radši už nepolezem. Tamhle furt je ten Emerald Ore. A točím to ještě ve čtvrtek, potom co jsem teprve vydal podle programu ten první díl podle programu Minecraftu, takže tak. No, tamhle jinak, co se tu změnilo od minule? No, navazil jsem se trochu poďáků, hodil jsem sem, no prostě byl jsem v té lokaci farmit Blaze Rody. Takže no, pak mám takovejhle rektvaru, jo, dobře. A zjistil jsem, že nemám zlato, takže fajn, dokonce jsem si vzal i s sebou luk. Na konci videa máte takovej timelapse, jak jsem těžil Iron Ore a jak jsem se připravoval na obsidiány. Kde mám obsidiány? Tady obsidiány jsem tam ještě vykopal, udělal jsem si diamantový krumpáč, vykopal jsem to. A tak. To je příprava na Enchanting Table. Škoda, že ještě nemám jeden. Jinak už bych ho jaksi měl vyrobený. Jo, jak máme tady, tak já si myslím, že vážně toho železa je dost. Takže jsem začal používat ironový nástroje. Pak jsem knížkou uspojil tyhle nějak věci, nějak jsem to poopravoval a tak. No, tady jsem si přidal Sharpness a Breaking 1. A co jsem tu ještě udělal? No, a jelikož využívám teďka slepice dost, nebo je budu i využívat, tak jsem si tady kompletně předělal farmy na wheat. A tady máme farmu na vajíčka. No a řekněme, že slepic je tam vážně dost. Každopádně, tady bych jsem to mohl vzít a třeba... Já jsem byl dokonce tak línej tam házet, že jsem si tam udělal mini redstone obvod. Takže tady dáme do čisty 15-14. Tady jsem si na konmení speciálně nadal tady ty páčky, takže tak. Tak. A teď pozor. Jo, takže tady už se to mezi tím všechno z té truhly vylifrovalo. A teď... No, a už to střílí vajíčka. Měl jsem to dát ještě o blok vejš, ale to je jedno. A bum. A zase to tam zasunem tu páčku. Přesunem jí. Tak, já bych se měl mít všechno, takže se jdeme podívat do té lokace. Do té krásné, z které jsme včera. Proč včera? V minulém díle byli. Já mimochodem, tenhle ten díl už natáčím po druhý, protože se něco stalo s tím, se záznamem. No respektive bylo to úplně zasekaný a na to jsem nekoukal ani já. No ale na to by jsem nekoukal ani já. Každopádně do téhle lokace, to vám chci ukázat, jak je tady to. No, tady jsem si prokopal cestičku. Krásně, dokonce je osvětlená glowstoneama. A dnešní epizodu vidím na 20 minut. No prostě tady je Blaze Spawner, že ano, tady je místnost. Měl jsem tam ty Fire Resistance použít. A tak jsem se rozhodl si je dát, vypít a tady jsem je pak farmil na ty Blaze Rody. Tak jdeme zpátky. A chceme tamhle naproti. Jo, mimochodem, vstup do té další intersekce, tak myslím, že jsem si ho právě vyčistil v tom timelapsu. No určitě jsem se ho vyčistil v timelapsu, když jsem tam běhal. Jo? Já mluvím o zasekanosti a ono se to začíná vážně sekat. Že já o tom mluvím, že ano. No tady mám dokonce i poznačený už torče. Protože jsem zjistil, že pokud jste v téhle lokaci delší dobu,
No, tak se vám tu líbit určitě nebude. Jo, mimochodem tady bylo opravdu hromada spawnerů. A ještě jsem si nedošel tamhle na ten redstone, který taky potřebuju. Takže to si tam musím dojít. No, tady dokonce ještě to, zůstalo tohle. No, takže tady byly 2 spawnery. Na Blaze tamhle byl spawner, na Creepery tamhle byl spawner. On je tam gas spawner. Rychle dovnitř. To jsem si to taky mohl prokopat, když už jsem tu byl, co? A já jsem si nevzal s sebou ani vodu, ani lávu, i když to tam mám připravený. A jej, ale my si podívejme se, co to tu je. A jo. Takže. Mě by docela zajímalo, ale kam ta past, co dělá. Takže. No, takže si to ukážeme v příštím díle. To se sem na schvál zkusit vrátit a dát sem páčku. Tak. No, tady máte strašně nějaký, že nějaký Karel, Martel, byl nějaký válečník, no, prostě si to přeložte sami. Výborně. Já teda říkám, že už si pamatuju rovnou cestu do té další intersekce. Takže já se to tu pokusím proběhnout, tak. Já se to tu pokusím proběhnout. Dokonce mám i podezření, že vím, kde je vlna. Tak. Nic. Já jsem čekal, že tady pod těma stromama to bude. No a tady je někde zombík spawner. Já jsem to tu vážně vzal si ten speedpoťák a proběhnul jsem to posledně, protože tu byla mnohem větší armáda, než je tohleto. A teď se zbývá i na mě zombíci odevšať. No, jo, mě právě vypršel ten speedpoťák, jo. No, tady máte nějaký krásný... ne. Vážně, já vím, že bych to tady nemusel takhle proběhávat, ale já chci hlavně. Ne. Sakra. Jsem se vás nechtěl. Tak jo, tak dokonale si to nepamatuju. To si děláte srandu, já jsem se zamýšlel úplně špatně. Tak, mimochodem, jak jsem říkal, že vím cestu, ne. Jsem jí zapomněl. A myslím si to tak ne, tak jsem jí nezapomněl, dobře, odcházíme, ahoj. Jo, to bylo super, ne? Do té lokace se ovšem vrátíme, že ano? To je jenom tady pro checkpointy. On je tu Iron Ingot. Ale tak tady bychom mohli vyzkoušet to. Ne, zkusím se dát to vzpomenout v dalším díle. No já bych mohl tady do storage. No, tady jsem vykratý obsidiány. Takže tohle nepotřebuju, tohle a tohle. Tak, to by bylo asi moc rychlý, že ano? No tak počkat, 9 minut? No to ne. Jo, intersekce 3, tak tam chci. Takže šup. Já to totiž vezmu od toho druhého vstupu.
Protože tamhle... Já nemám s sebou žádný bloky. No dobře. Ještě, že jsem se to uvědomil. Armor zatím je na tom dobře, taky jsme schytali jenom pár ran. V uvozovkách pár ran. Co si vezmem? Třeba tohleto si vezmem. No, můžeme, de facto jsme to mohli vzít všechno, ale to je jedno. Tady regeneraci ještě skovám. No, hlavně, že ten luk používám, že jo? Stejnak, já nejvíc, co používám, tak to je tady pan Mečík a pan Mečík Tulipán. Kde je intersekce 3? Výborně. Takže tamhle můžete rovnou vidět vykousnutý blok. Tak tam se jdeme hnedka podívat. Tak. Aha. Tak upřímně já spíš čekal, že tady bude truhla. Protože to jsem sem nešel v minulém díle. Tak dobře. Ale teď kde je ten zlatý blok? Mám 3 zlaté bloky a byly tam 4, já to vím. Takže Goldas, no, tady. Tak, máme už jednu věc. Do monumentu, že ano, tak. Proč furt musím říkat tak? No a tady jako, když je tu jedině strom, tak stejně by jsem sem zašel. No, i když už je. Sword and pickaxe. Tak, tady máme diamanty na enchanting table. Ale mně se zdá, že prostě v téhle mapě je nějak strašně málo diamantů. Oproti těm ostatním. Takže diamanty, tohle. A jdeme zpátky. Tady má to bylo. Šedivá vlna. Tak. Dokud tu... Aha. Já myslel, že se toho zbavím, když odejdu. Asi jsem se splet. Takže tak. Ale to je mi líto, že jsem se splet. Ne. Ne. Oslavujme obtížnost easy. No, takže tamhle se teďka spawnujou ty potvoráci. No jak já koukám taky na zemi. Anvilka! Item framing, nether break, paint. Ale i když už mám písku dost, tak stejně se mi zdá, že ho mám málo. A vůbec se mi nelíbí, jak se tamhle spawnujou dole. Takže tak. Jo! A je. Už jsem mohl tam dole zůstat. Takže tady někde musí být ten spawner. Prořadil se skáma. No, takže to máme alespoň vchod. Výtečně. To je gravel? Ne. Cobblestone. Ale zase co otravuješ? Odkud si sem vlez? To je hrozný, jak ty pavouci umějí tady líst potom. Ale jo, to by jsem se mohl vypít, když už jsme v téhle lokaci, že jo? Alespoň by tu bylo toho míň. No vidíte to, jak to hnedka lépe jde. Tak, a teď mě zajímá, kde je ten spawner. Protože tady se předtím spawnulo. Aha. Dobře. Já mám za to, že se tady předtím spawnuli.
Ale nevím odkud. No to je z bedrocku. No. No asi si půjdeme osvětlit tuto cestu. Já nevím, že si to mám nějak zkoušet tady prověrkovat, jestli tu je spawner nebo není tu spawner. Já vím pravděpodobně, kde je vlna. Pravděpodobně, to je to důležitý. Nevím to zcela určitě. To bylo co? Co jsem to právě odpálil? Já bych řekl, že to byl... Jasně. Ale co otravuješ? Já se divím, že je tu docela jako... Jo, tamhle už mám i dokonce ty iron ingoty nosí, mám pocit, že to z nich padá dokonce. No, takže. Kam chci jít? Ahoj. Ne? No, tak dobře. Já bych to směřoval tamhle hezky k prostředku, protože je to tu jako jediný, že ano? No, jo, už vím, proč se mi tady nelíbí. Už to vím. Já se tu klidně s nima zavřu. Dobře, když si mě nevšímáš. Tak to je jedině dobře. Tak, tady je to ještě jednou. Oni jako dávají docela pecky. Ono se to nezdá, ale jo? Tak. Nějak nevěřím tomu, že se tam dostal čirou náhodou. A něco mi říká, že tomuto stropu rozhodně nevěřit. A nevím, co mi to říká, ale každopádně se mi to nelíbí, protože podle mě, kdyby se snažili, tak tady jsou v cukuletu. A vůbec se mi nelíbí těch 5 spawnerů. Kde jsem vzal? No prostě 2 spawnery asi. Nevím, kde jsem jich chtěl vzít 5, ale takhle si zbytečně přihoršovat. No. Takhle si zbytečně přihoršovat, že ano? Takže. Potřebujeme se najíst. To v první řadě. A já doufám. Já jsem nakouk semka. Takže vím, co tady je. Tady je nesmrtelný skeleton. Výborně. A hnedka jsem dostal od někud ránu. Kudy? Odkud? Teda. No, takže tady máme klasický skeletony, tady máme ještě truhly. No, to už vůbec nevím, co teďka tady je, vím jenom tamhle. Tamhle někde by měl být vstup, to vím. Výborně. Máme teda zase torčky zpátky. Ono by to chtělo spíš nějaký kameny tady na to. A kde? Ale oni tam ještě budou... No tak uvidíme, co je podle mě horší, jo? Ono to má spawnery ze 2 stran, jo? To ne. To ne. Jasně, Monster Egg. Výtečně. To, kdybyste pokládali a pak by to třeba vybuchlo, nebo kdo ví, co by se s tím stalo, nebo byste to se snažili vykopat, tak je tam ukrytá silverfishka. Takže ne, to nechci. To nechci. A nebo víte co? Ono se to teďka hodí. Hlavně si musím pamatovat, že do těchto bloků nemám ani náhodou kopat. Odkud? Odkud? Aha. Tady ten skeleton. Takže.
Vím, proč jsem si vzal tyhle ty bloky. Hnedka se budu těm spawnerům dalším věnovat. No tady cesta očividně někam nepokračuje. A ještě, že mám na sobě ten strange poťák. Už zase tamhle odsuď. Takže takhle. Mě by zajímalo docela, kde jsem vynechal ten skeleton spawner. No ale já už možná vím. Takže šup, šup. Tamhle jsem ho vynechal, ano. Protože mě začal... A ne. Ne? To ne? Taktický ústup radši? Tam je Wither skeleton? Odkud? Aha, tamhle odtoď. To je špatný. Protože ten vám dá Wither efekt. A vy si ho můžete teda užít pěkně. Ne. Ne. To je něco v podstatě jako druhý jed. Akorát, že tohle vás zabíjí. A jako teďka myslím, že vás dokáže zabít úplně. Projektor Protection. Hele, tak to si možná vyměním. Takže poslední, tam ten skeleton. Já bych se měl nejdřív zlikvidovat ty nahoře teda. No, takže takhle, takhle, takhle. Já nechci, aby padaly. Aha. Rychle, dokud si nevšimnul. Já nechci, aby tady prostě padaly. No, tak už to tam musím jít zlikvidovat. To za každou cenu. Ahoj! Jak to, že mi nedali Wither efekt? Jak to? Jak to, že ne? Ono to asi nefunguje na tom žebříku, ono je to buglí. Asi. No, takže. To máme tady tohle. No v tuhle se asi jen tak nedozvíme, co je, že ano? Smite. Záleží, že se to chci. Já už mám tady Smite 3. No, takže tady máme Golden Ingot, ten se každopádně bude hodit. A vidím to, že si dneska dáme 30-minutový díl. A jo, jako Wither Skeleton School, kdyby jsem si tu náhodou chtěl ještě spawnout Withera, jo? Proč ne, že jo? Stonebreak. Tady máme tyhle ty. Já se snažím zbavit toho bordelu. No a tady máme to. Já nevěřím, že by byla vlna někde tady, ale zajímá mě docela, co v té truhle alespoň je. Holší, že pokud se spojí tamhle ten Wither skeleton, kterýho jsem viděl. Já už nemám na sobě ten strange poďák. Já už ho nemám. Sakra. A oni se tam spawnujou čím dál tím víc a víc. No, tak jim omezíme spawnování, jsem řek. Tak. A teď rychle vykopat tehleten. Následně vykopat tehleten. Mně se zdá, že ty skeletoni jsou vážně otravnější než tamto. A tady je ten průchod a tady je průchod, což je špatný. Protože já si myslím, že víte, co to znamená? Znamená to bludiště. Zase další. Každopádně s tímhletím Monster Eggem moc daleko nedojdu. Už mi bude ukončit. A tady jsem nechal ten spawner. Mohl bych si zase na sebe nahodit Potion of Strange. To myslím, že neuškodí. Naopak to ještě pomůže. Tak, Ježišimaria, odkud? No a výborně, jsme v naprosto té samé místnosti.
Tady se mi zdá, že si někdo hrál s Morteritorem. Protože tady by se mohl použít Romeno Kopy a je to naprosto totožný. Jenže podle mě bude to. Tam je nějak víc těch skeleton spawnů, co koukám. No tak na to se radši kouknem preventivně o něco dřív do týhle, než do těch ostatních, protože tam byl na té druhé straně průchod a nevěřím, že by všechny průchody vedly do jedný. Nebo ono časem možná jo, ale záleží, že za jaký čas, že jo. No a já se to... Golden Apple. To ale chci. Místo klasického Stonebricku. To tam hodíme. Takže tohle sem rychle dáme. Tady rychle zabarikádujeme, ano. Aby sem nemohli to. No to je výborný. To je zase výborný. Tady je nějak moc těch skeletonů prostě. Za chvilku přemýšlím, že si na sebe hodím ten Potion of Healing. A tady jsou už 2 spawnery. No výtečně. A já umírám. A hodně. Já umírám a hodně. Nejlepší. No, alespoň žerujou vidět ty srdíčka. Skonči. Honem. Já mám 1 srdíčko. Teď, že si mě něco trefí, nebo spadnu tou dírou dolů, no, to bude hezký. To bude hezký, opravdu. Takže já si tu pro jistotu zabarikáduju všechny ty díry, kromě těch žebříkových. No a my už budeme za chvilku končit. Ach jo? Už to bude půl hodinka. Ježíši Maria, proč jsem vykopal ten nejhorší? Flame a Power 2. Takže tohle si vezmem a ještě místo těch stringů. Říkal jsem místo těch stringů. Podle mě je jasný, že to... Nebo kdyby já jsem typoval, tak spíš to dám někam tamhle do jinačích částích, takže já to rychle tady proběhnu. Tak. Tady jsem to rychle proběhnul, protože já nemám náladu. Ale tady chybí ten Infinity Skeleton. Helejte, já se jako ty Nether Skeletony. Ty Wither Skeletony, já by jsem jich sem dal co nejvíce, kdyby bylo na mě. A to by ukazovalo, že jakmile je to čím dál tím těžší, no, tak by jsem tam nelez. Tak by to mělo synchronizovat. Nelez tam a hotovo. Já se teďka tady zabarikáduju tady úplně nelogicky tímahle stonebrickama a ještě spawner. A ještě za spawnerem a s Wither Skeletonem. Ale to je jedno. Takže rychle. Teďka potřebujeme doplnit nějaký životy. No a teď jenom doufám. No. Teď jenom doufám, že sem ani jeden nespadne nebo nesleze. Protože by to bylo špatné. On je tady. Jak to? Jo, oni se sem můžou dostat i přes tu moji barikádu. Tak. Moje menší barikáda jaksi nefunguje a to je špatný, protože oni sem lezou zase tady odsaď. Oni nejsou tak blbí. A já jim zabarikáduju jednu cestu a jdou druhou. To je výborný. Ještě touhle nepřišli totiž, víte? Takže tak. Tady máme hnedka jeden spawner. To se mi nelíbí a myslím, že je to právě na ty. Lety. Výborně, máme tam hnedka druhý spawner. A je. A hnedka jsem dostal to. Hnedka jsem dostal vidra.
Při nejhorším můžu na sebe hodit instant health. Protože ten řeší extrémně věci. Tak. Rychle se doregenerovat. Je tady, jak je to prostě... Jo, takže jsem měl, alespoň v tomhle jsem měl pravdu, že čím víc tam bude tam nahoře těchto parchantů, ano, tak tím to bude horší. Nebo tam by byla pravděpodobně vlna už zase tohle ten. No a teď mám menší problém. Golden Apple mi klasický asi nepomůže. To nedává tu extrémní regeneraci. A teď. Já si tady otevřu normálně to. Odkud zase nesnáším ty skeletony. Neustále si někde najdou cestu. A teď pozor. A teď já tam nevlezu ani dobře. To bude... No to... Ne. Takže... Ne. Ty Wither skeletoni jsou blbější než ty klasický skeletoni. No je to taky poznat, kdo je otravnější, že jo? Takže rychle. Ne, tady je ten Infinity. Děláš si srandu, že já umřu tady, jo? Ajjejej. 3 smrti. A teď já mám problém. Já se tam tak rychle nedostanu. Tak, sice jsem plánoval, že to bude 30-minutový. A nebo víte co? Ne, bude to ten 30-minutový díl a tak. A tak to prostě bude. Teďka se hra nedačítá aktuálně. Čanky a teď já se tam pokusím turbo dostat a sebrat ty věci. A takže se uvidíme v dalším díle. Já rovnou ho budu přetáčet, protože chci ty věci zpátky i s tou vlnou. Protože já jsem vzal asi všechny kousky. To je špatný. Takže jo, uvidíme se v dalším díle a zatím ahoj. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.
feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down, down. Clear sky. Back from the dead. Ladies and gentlemen,
this motherfucking drop? The countdown has just begun. Are you ready? Let's go, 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 go. Now we're back from the dead. We're back from the dead. Hell yeah. Back, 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 back. We're back from the dead. Are you ready? Let's go, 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 go. Back from the dead. We're back from the dead. Hell yeah. We're back from the dead. Back from the dead. Back from the dead.